Pokud bychom dnešní situaci srovnávali s Řeckem před 13 lety, kdy zemi hrozil bankrot, tak v jaké fázi dluhové krize je Česko roku 2023? To je nesrovnatelné. Tenkrát ta doba, kdy se Řecko dostalo do těch problémů, to byla hospodářská krize. Krize je, když nejde zboží na odbyt, hromadí se ve skladech, je krize důvěry, likvidity, stoupá nezaměstnanost. My nejsme v krizi, my jsme teď v inflaci, kde ty problémy často jsou velmi opačné. Nicméně my máme výhodu, že to rychlé tempo zadlužování teď startuje z poměrně velmi nízké základny. Absolutní výše toho dluhu není nijak dramatická. Je to dáno tím, že prostě 30 let tady vlády, dokonce i ty sociálně demokratické, byly celkem rozpočtově odpovědné. Co my bychom dnes dali za to, kdyby vláda Petra Fialy byla tak rozpočtově odpovědná jako sociálně demokratické vlády. Takže startuje se z nízké základny. Ta absolutní výše není problém. Problém je to tempo. Problém je skutečně ta rychlost, jakou ten dluh díky tomu obrovskému strukturálnímu deficitu roste. Když bych to přirovnal k letadlu, to letadlo míří jasnou cestou do skály. Jak daleko je ta skála, nikdo nedokáže říct, ale všichni vědí, že ten pilot musí začít přitahovat knipl a vybrat zatáčku. Tak a do jaké míry je to vina vlády Petra Fialy? Do jaké míry za to můžou vlády minulé? A co může udělat Česká národní banka? Česká národní banka bojuje s inflací. Nějakým způsobem s ní bojovala za guvernéra Rusnoka, pak do značné míry přestala, což mě mrzí, ale jsou na to různé názory. Ale stejně Česká národní banka má ty úroky nastaveny poměrně vysoko. 7% reposazba je poměrně vysoký úrok. Ta stahuje peníze z ekonomiky, čímž nějakým způsobem tu inflaci se snaží tlumit. Má to bohužel kontraproduktivně se chová vláda, která z druhé strany toho ekonomického systému do toho sype 300 miliard na dluh. To jsou čisté inflační peníze. Vláda může, aby mohla bojovat s inflací, tak musí prostě udělat všechno pro to, aby těch peněz v ekonomice bylo co nejméně. A jak má udělat, pane Špidlo? Tak myslím si, že ta otázka inflace je zásadní a v první řadě je to otázka pro Českou národní banku a je třeba výrazným způsobem, podle mého názoru, zvýšit úrokovou sazbu. Ale i prostě je to tak nízko, že to nefunguje. Ale i pro vládu, pane doktore. Já si nechci hrát na odborníka z monetární politiky, to je finanční, rozumím mnohem víc. Takže jsou mezi monetárními odborníky mnohem různé názory na to, jak mají vypadat ty úroky. Já si také myslím, že by měly být vyšší. Ale to je úkol České národní banky, která ji nějakým způsobem plnila. Ale nedá se říct, že by její politika byla proinflační. A co je úkol vlády? Co prosím, může dělat vláda Vláda musí, aby opravdu účinně bojovala s inflací, musí snižovat výdaje. Razantně snižovat výdaje. A pojďme k tomu jak? Konkrétně. Co má? Kde byste škrtal být na místě ministra financí? Já vám můžu říct, jak bych škrtal. Já ale chci předeslat, že je to velmi málo důležité, jak bych škrtal já. Důležité je, co navrhla vládě Národní ekonomická rada vlády. Ta předložila ucelený dokument, který skutečně, kdyby byl realizován, tak jak ho předložila, tak to ty veřejné rozpočty uzdraví. Mě mrzí, že se vláda tím návrhem Národní ekonomické rady tak jako přehrabuje jako v bomboniéře, tohle se nám líbí, tohle se nám nelíbí, takže to může skončit parodií na konsolidaci. Ale nechci vám z té otázky utéct, kde bych škrtal já. Zcela jistě bych škrtnul desítky miliard na dotačních titulech, zejména podnikatelským subjektům, nenávratně, navždy. To už ministr financí řekl Stanjura a já mu v tom velmi fandím. Dále za posledních 10 let nabobtnal stát o 20% personálně. O 20% dnes se státního rozpočtu platíme více osob, než jsme platili před 10 lety. Máte pocit, že konzumujeme o 20% lepší veřejné služby? Já ne. Chápu, že musí být o něco víc učitelů, než bylo tenkrát, protože bylo více dětí a chápu, že musí být o něco více vojáků, protože je jiná bezpečnostní situace. Všechno ostatní bych nemilosrdně seškrtal na původní stavy.
pane 15 Štydlo, let. Pardon, pane Kalusku, teď já bych poprosila ještě pana Štydlu. Já jsem vám chtěl doříkat ty škaty, ale vy nechcete slyšet všechny. Já chci, aby reagoval pan Štydlo na to, co říkáte zatím vy. Takže škrtat dotace a snižovat počty úředníků, chápu to správně? Ne, všech zaměstnanců, to nejsou zaměstnanců, tak je to něco, co i vy byste podepsal? To bych v žádném případě nepodepsal, protože takováto operace se musí odehrát na základě určité poněkud promyšlenější strategie. Jo. Jestliže byla zmínka o tom, že bylo potřeba zvýšit počet učitelů, to je pravda jednak z demografických důvodů, ale i kdyby tyto demografické důvody nebyly, tak pořád ještě bylo příliš mnoho dětí ve třídě a bylo by na místě z hlediska efektivity vzdělávacího systému a tím pádem budoucí efektivity ekonomiky ty učitele navýšit. Jo? Takže třeba tady já bych se v žádném případě neshodl. Dotace byste škrtal? Záleží. Dotace samozřejmě, jako všechno, jsou dotace a dotace. Čili znamená to přehodnotit dotace, ano, a dovedu si představit, že zejména v té podnikatelské oblasti se celá řada dotací škrtnout dá. O tom... Já nevím, ale jestli jsme se slyšeli, pane doktore, já jsem říkal, že kromě učitelů a armády bych nemilosrdně škrtal všade ostatně. A vy říkáte, učitelé nechci škrtat. No já taky ne. Ale kromě učitelů a armády všechno ostatní ano. Protože tam upřímně řečeno, na základě žádné promyšlené strategie ty stavy navýšeny nebyly. Ty byly navýšeny Parkinsonovou metodou. Ale máte úřady práce, které zjevně jsou přetížený. No tam přetížený jsou, protože máme moc dávek. Já bych škrtal ty dávky a s nimi bych škrtal ty úředníky. No. Vy byste taky škrtal dávky, vy asi ne. Ale zase já bych byl ochoten dávky nějakým způsobem přeorganizovat, zjednodušit, sloučit a podobné věci. Jestliže se podíváte třeba na příspěvek na bydlení, který podle všeho získává jenom tak 20-30% oprávněných osob, tak je to proto, že ten systém je neuvěřitelně komplikovaný pro administrativní správu. Čili já bych to zjednodušil a sledoval bych daleko méně údajů a byl bych daleko méně striktní v té představě, že se mi snad náhodou stane, že to někdo dostane neoprávněně. Protože pokud to nedostává 60% oprávněných osob, tak je to prostě katastrofa.